den, pane. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, děkujeme, no. Děkujeme. Klidu ne. 11 pro Káju. Nevadí, máme slivovici. Restaurace. Co? Slávista? No fuj, tajbl. Fuj, tajbl. Dobrý den. Dobrý den, hoši. To je krásný, to je krásný. Když jsem přijel jsem jen s panáckým hlukama, hostecky, jsem to objednal. Velká věc. Já tomu nevěřím. Jdeš tomu. Nevěřím. Ty jsi tam sát sem, v tom se tam tady je prdej. Nás tam čekaj už těma serky, kde jsem tam poslal. Serky, kde je to? A jestli tam budu, tak na ty pečky nevlezu, aby se nestratil. No, no, to bych radši viděl převrácený kočárek, ty vole. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. U sněhy ti zanech, ty slíbí a dají. Víc síly se trát. Na dvě víc dávat, než brát. A i když se vleče, a je schůzá jen vleče, přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, olik zbývá víry, kam zvou, spodidla, co pod mě nelžou. Zdat souvám zpátky a plít vám řádky, co zvou, ještě si budu zajít ty prkna, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem na lusknutí prstů se zavřít. Je krásně, mít svůj chodník slav před sebou davy a přes skroucená záda být součástí. Je, udělají mi Matýska. Matýska udělají. To nevím. To je ono. A stát na křídlech všech slavíků a vlastně už za zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží. To dáš, vole. Dělej. Ukaž něco. Dáme nahoře, už jedou rodiče. Jestli se blížím.
Jasný, fyzioterapeutky jsou moje hoši. Dej mi butylku. Přijmu Jonťák. Kamarádi moji, to je Sněžka, no.